To nebaví mě ty prohry. Sledím k***em! Dáško, já si počkám! Takové to klubičko. Tyhle, jako provokuje, kámo, on jde zbít telefon. Pěkný večer všem. Ahoj, jak se jmenuji? Kámo, to je nejlepší before, ty vole! Dneska nebude klidný, to nebude, kámo. Co, kámo? Tak to jsou rychlý hroty. A jeho soupeř, soupeřem bude. Tohle, kámo, tohle nebude v klidu, dámy a pánové. Tenhle ten Before the Clash, to nebude v klidu. Moje pravidla budou. Kámo. Kterého známe. Jsou oba vožralí, ne? Nebo co jim je? Zdravím vás, ty posadci. Nešmahitelně. Tak co to je, ty vole? Pánové, vítám vás tady. Ale stejně, chat, jako shodneme se. Snakes je sympaťák, ty prostě. Dělá komedii, je to dobrý týpek. Lístky na gala večer, jak jistě všichni dobře víme, jsou dány. VIP. Vyprodané. Já vám říkám, chat, na rovinu, že Snakes tam poslal taky šňůrku od kotlára. Koukněte na náš... Ten je jasnej. Můžu mě znát z Instagramu i z TikToku, jsem tu největší kobra spomezi všetkých účastníků. Je to čistá fantázia. Čiže takoby já nechci nic říkat, ale jako Snakes tam asi dal moc dneska. Dar, jsem Hu, všichni znáte, jsem ten, který prostě dvakrát prohrál a s tímhle tím kretem. Dvakrát neprohraju. Snakes se tam naskočil, ne ty Snakes, jak to jumpnul, čekujte, chat. Snakes, já vám říkám, že Snakes, ten normálně potřebuje akci, čekujte to. Kámo, neprohraju. Neprohraju, prostě, s***o. Dám na p***u. Snakes je nastartovaný, chat, bude lítat dneska. Jsem tady v***e. Počkám. Bráško, já si počkám. Tak tohle bude moc. Tohle nedám, chat, čekujte ho, ty. Nebo Hua, samozřejmě viděl jste jeho akty, měl něco se 14kama, 15kama, každopádně nebylo to tak vyhrocený, co jsem se... Já tohohle si ho lituju, kámo, na jednu stranu, on vymyslel super business a vymyslel fakt jako něco, co je prostě jako masakr, ale já si myslím, že Lesy v hlavě je jakoby hodně inteligentní člověk, jakože až jako hodně. A myslím si, že jako respekt jako Lesy mu, že se umí ovládat, protože si myslím, že to vyžaduje jako hodně úsilí. 14 prostě žádoní nebo prostě jakože se ptá a vyzvídá a bohužel 25letý kolík neschladil kolík, ale... Kolík neschladil kolík. Dobře, děkuju, na úvod myslím si stačí takto. Ten úplně, hej, on normálně z main questu přešel na side quest a vzal to ještě úplně do jiný hry a tam taky vzal questy a vrátil se zpátky. Hele, sledujte chat, Snakes. Dobře, kobru, náročný. Jak to nasal. Dobrá kobra. Bude, ale... Jsem král privátov, ty ní úplně dobrá kobra. Já chodím jen na privátní kůrať, boxuju, trénuj MMA. Trénuješ u zastávky, ty p***a. Ty vole, autobusová zastávka. Počkej, to po něm hodil tu sklenici, ne, nehodil, že ne? Ty vole, autobus má na A je tam mokro zas, a ten lesí uprostřed. Ty obyčejný žebrak zfetanej, bobeček! No, nežmejkej, když s tebou mluvíš, ano? Můžeš stěhovat můj k***ot! Stěhovák, ano? Tam krabice, p***o, dřu, Jo, víš o mě velký k***, koliko si platí za j***čku, kolikrát jsem dostal od života kopačku, co jsem si pražil. Chvále spodinu či buračku! Jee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 e
vůbec tady? A ty umíš ty deme! Tak jenom předvedu vůbec, kdy na kot! Pokud znáte Příbramy, tam jsou tam uranové kopce, kde se těžil uran. A tam já chodím trénovat, tahám tam... Počkej, ty chodíš běhat do těch uranových kopců, hňupe. Ty píče sandile, já jsem na ně, vole, rok koukal z okna, ty vole. Zbírá uranium, píče, kámo, ty vole, to je normálně, jak kdyby to bylo nahraný ve filmu někde. Bráško, 2 metry jedno křídlo. A uč se jak chceš, uč se rychle. 2 metry jedno křídlo.
Chatu, dělám si taky reklamu, nezapomeňte, že mám u Jim Beamu slevu pod kódem GFITMAN5 na celou objednávku i na Slovensko, let's go. Já jí řekl správně hů, mám 8 vizí, každopádně kočka má 9 životů a já těch vizí mám 10. Nemozkuje mi mozek. Jo, občas jsem chodil na tréninky boxu, ale teraz ta příprava box a MMA je to absolutná fantázia. Připravuje se na hů a doufám, že mu rozjebem. Jako co na to mám říct? Co na to mám říct, jakoby? Doufám, že mu rozjebem. Hej, hej, mladý, ty si asi zahráváš se špatnou věcičkou, bráško. Kdy jsi mi pojel tričko, ty? No. Slyšel jsi to? To zaplatíš, mladé. To, prosím tě. Morát. Hej, fantazia, se mě tady, ty vole. Hej, nedělejte si mě. Kam on tam sedí, nikdo o ním nic nemluví a pak vyskočí a řekne, nedělejte si ze mě prdel. Jednu věc musíme nechat, že i přesto, že teda Datel tvrdil, že si Kotlár dával jako fet před Biforem, ale i přesto, že si ho třeba dal, tak se choval normálně, ale tohle nevím, jestli je fakt jako divadlo, nebo jestli je fakt sjetej taky, jako hodně sjetej. Prime time, prime, hydration, 500 ml, nekecám. Hej, já bych do toho nešel, ale mám za to, tady mají prime time, hej, hůlo mi najdne, takže já ochutnám, hele, jestli to bude jedovatý, jestli je to v nějaký kia, já to nevím. To bych dával tady kia. Hej, každopádně to lemon, vodka, kámo. Prime, nevadí, raketa, nevadí. Musím říct, tady fantázia, hej, tady to dneska zdechne popelem, nekecám, malý fasuje. To bych se bál, že to zapálí. Dexy, to tvoje dieta. A kobra odletí. Ty jsi byl nedávno v podcastu u Lea Brichty. Pecka, pecka za víte. Tam jste se bavili o piškotech a... Piškoty jsou dobrý. Piškoty a Monster? Nebo... Ano, ano, zabil jsi to. Každopádně, Monster... Já nedávám to chat, jako by mě to nestihá jako vstřebávat mozek, chápete to? Ten piškot, sám jsem... Proto ani nic neříkám. Zkusil jakoby... Mám jakoby třídenní dvoufázový tréninky, takže pondělí třeba pátek, neděli občas, když mě mlada neotravuje, je to tak prostě. Takže piškoty s Monstrem dobrý, já to vyzkoušel, zabíjal jsem 2 kiláky, pak jsem se ještě zafitboxoval, prostě já vím, že fitbox je pro ženy, já to mám rád, ve svém jakoby půjčeným jakoby fitku ženským, Phoenix, zdravím Klárku Šturmovou, zdravím jakoby trenérku toho fitka, Phoenix, dobrý, zdravím jeho bráchu. Jakoby, jako, já nevím, jestli jsem tu jedinej, ale já absolutně, absolutně nechápu, o čem mluví. Já si dám nohu za hlavu, klidně. Klidně, a co tím dokážeš, kámo? Jsem flexibilní. Na rypák, kámo. Jako teď už toho bys to dokázal? No to zase ne. A dokázal bys... To zase ne. Špatný kaloty. Máš špatný kaloty. Výmluvy. Hej, s***, kámo. Hej, budeš tě s***, ti říkám. Spadnu za židla. Hej, ty ružičky přestanou, kámo. Oni už nechoděj, oni brndal. Já udělám poplach tady, kámo. Bude to tu hořat. Hej, asi, hej, Bore, on si ze mě zase střílí, ne? Dle si pozor. Počkej. Dle si pozor. Ty kokos, tak ty... Já nevím, no, už jakoby. Já mu něco musím vrátit, ne, já mu fakt družím kru... Já mu něco dlužím, já mu to musím dát. Fakt, bez p***a, já ti zaplatím, počkej chvilku. Ty je chudák ten sekuriťák, ty vole. Lidi mi nevěří, co dokážu. Bore, ty je viděl kope za Liverpool, ty vole. Fotbal, Messi. Milan Baroš, kam se tomu bude, ale... Já ty fotbaly nesleduju, tak držu budu. Já nedělám tyhle věci. Kámo, co sleduješ? Já hraju hokej. No je, tak, no ty. Dva kola, ty nehraješ vůbec žádný hokej. Ty skupu si dáš nějaký dva kola. A potom víš pí. Víš, kde Petra Kvitová? Petra Kvitová? Kámo, já bych tohle to nerozbíral, protože já bych tě zabil. Hej, já ho zabiju, Lesi, já ho fakt zabiju. Já se jám prd. On naráží na Petru Kvitovou. On samozřejmě ví. On jí miluje, kámo, víš co? Že jsem s ní, že jsem s ní něco měl. Hej, ty jak to víš? Hej, dámy a pánové, on je promiskuitní hovado, protože je informátor. On ví, že jsem měl něco. Já jsem jako Batman, mám oči všude. Hej. Ano. More. Sedni si. Já si tě obejdu, bráško. Ej, ty se mě bojíš, já taky to vyknu v očích. Já si to nechám na. Ty se mě bojíš. Já si to nechám na to! Ej, nebo mě sro! Daj sem řek! Ublížíš si, nebo kde to stop. On dostane. Ty jsi normálně smrt!
která bude hořit plamenek. Co na to říkáš? Proč si myslíš, že to tak je? Z čeho to vyplývá? Hele, dvakrát jsem prohrál. Dvakrát jsem prohrál, baví mě to prostě, jo, že mám takovýhle kurz, jako nebaví mě ty prohry. A to letím s ***em! No. Če, dáme si to znova, jo? Že mám takovýhle kurz, jako nebaví mě ty prohry. A to letím s b***em! To mi neželej, z těch sítě zabiješ, tady tady nejseš, ty vole. Si dal dozad. Čekujte, co se stalo Snakesovi. On si dal zádama o skleničku, koukejte chat. Čekujte toho Snakese, hele. Hele, čekujte ty skleničky, chat. Tyž, tady přímo úplně. Jak si to uvědomil. Že ten výraz. Tam perou kauču na to. Pojď. Dobré, nechaj ho. Kámo, Lesy musel zakročit normálně. Onino. Co? Celý ho směr ***al, vole. Nezajímáš se, kámo. Ty krávo. Všichni to viděli, zasuje. Roztrhnul si mě kalhoty, vidíte to? Postrhnal. Podívejte se na to. Je to kamera? Roztrhl mi kalhoty. To budeš platit. Když máš dvoje na sobě, je to jedno, ne? To budeš platit. Ty krávo. A ty jsi LeBron James, jo? Jo. More. O, ten by mě trefil. Jo. Ty jsi Lakers na hovado, ty v***. Ano. Do zátilku. Jo. To je špatně. Já jsem král privátu. No. Dobrá kobra. No, hrozně. Jo. Snakesy, poslední otázka na tebe, co znamená has právě? Já je takový takzvaně od Ježíše požehnání a můžete si myslet, co jste, a jdeme do nich! I ten Snakesy je moc. Hej, děkuji. Ve šibenice tě čeká. Připrav si taky šibenice. Undertaker! Oho, Snakes tady, a oni vzadu, ne? Hej. To na mě. Hej, pojď sem! Pojď sem! Pánové, blížíme... Já nevím, no, jakoby. Je to čistá fantázie! Ano, fantázie, yeah. No, to je někdo sen, vole. Ty se, já jsem tady sexy, hňupe. A Snake se přidá, koukej. Kámo, on plivnul na toho sekuritáka, tak Snakes. Lesy, zabij ho! Čo? Lesy, zabij ho! Lesy, volím si tebe! Zabiju tě, ne, počkej, dej se, já s tím vezmu do postýlky, pohladím tě. Já říkaj, že by se kdo nebylo Snakes, zrovna tobě. Kostičku ti koupím, no, takovou nahraní a takovéto klubičko. Tyhle, jak ho provokuje, kámo, on jde zbít telefon. Normálně Snakes jde zmlátit telefon, chat. To jenom Snakes má nervy na mobil. Čekujte, co jde dělat. To jsem zvědavej teďko Lesy, kámo. Čekujte Lesyho výraz. Snake rozeběhnutej a týpek na telefonu. Normálně ho vytrolil z telefonu, chat. Snakesy, uklidni. Proč, kam šel Snakes? Takovéto klubičko. Snakesy, uklidni. Kam chtěl jít? On se k němu chtěl teleportovat přes telefon, nebo co? Jsi chtěl zeptat, jestli je na nějakým fetu, nebo proč mě přijde jo, no. Takový divný dneska. Hej kámo, nevím, ale rozbíjí ti ciferní. On je divný kámo, ti to říkal, jsem to říkal. Je divný. Je, hovoril, kámo, ať bydlí v Měchenicích. Hej, přijde všim policie a zabije tě. To uberou na vole Měchenice. Jo, Eliš kámo, vypálí ti byt, mě to nezajímá, zmrte, vypadni odsáď. Dibně to,
Je to čistá fantázie! Je to čistá fantázie! Trej, trej si! Já mu ji napálím, kámo. Děkujeme, ahoj. Njupe. Ale kámo, fantázia je. Už je říkej. Na to se vysel, skáču, kámo. Fakt no, dnes. Na to se vysel, skáču. Stineš, pak skáču. Haló, haló, dobrý den, pěkný večer všem. Ahoj, jak se jmenuješ? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Kámo, hej, Snakes má problém s každým. Kámo, co to je? Snakes si ty vole, čet. Dobrý den, pěkný večer všem. Ahoj, jak se jmenuje? Aha, jak tam zabořil tu pěst a stáhnul od sebou, čet. Haló, haló, dobrý den, pěkný večer všem. Ahoj, jak se jmenuje? Kámo, to je nejlepší before, to nemá konce tohle, že? To nemá konce, kámo. Ahoj, jak se jmenuješ? A tenhle si... Zle jsem to ani nehlo, chat, ani to si jim nehlo. Já jsem to otrhnul s Nexem. Já jsem to otrhnul s Nexem. Já te zabiju. Vydrž. Vydrž, Snakes. Snakesy, Snakesy, to je můj soupeř. Tady. Ne, děkuju, Snakesy. Snakesy, děkuju, ale tohle můj soupeř, máš tady. Kámo, tam bude asi nějaký tým, protože tady tohle to bude vyhodnocen. Budeš poslouchat, rozumíš mi? Sadni si. Snakesy. Tady budeš poslouchat, sadni si. Ty vole, kámo, to jsou hroty. Rozumíš, ne, kámo, prosím. Nebojíš to? Já už ho měl napříštět. Říkám to nerad, ale nejnormálnější je tady Simonost. Máme tady volajícího s otázkou na tebe. A co to bylo za kopačku? Kámo, mě nezajímá tvoje atletická jakoby funkce. Já tě prostě roštípu, kámo, já tě roštípu 6 korunek, mě to nezajímá. Mě půjdu tě roštípat. Bude atlet. Jsi za atleta. Co, kámo? Ty kámo! Co to bylo, ty kokos, čert? Před celým národem! Před celým národem, mám ostudu! Hej, zabiju vás všechny. Ty kokos, to je dem... Před celým národem, mám ostudu, zabiju vás všechny. A jestli půjdeme první... Roštípu vás tady! Snakesy, pojď na bok a dáme si váš teda stare down. První je Snakes a Simonos, pojďte. Snakesy, pojď. Počkej, co to bylo? Proč to bylo? Nechci, pojď. Proč to bylo střihnutý? Pojďte teď blíž sobě, nebýjte se. Já věřím, že to pojďte blíž bylo. Sobě. Zkuste ten pohled do očí, zkuste tady něco vyčíst. As! As! On se nebojí, pojďme do očí, on se bojí. Tak vidím, že to asi nepůjde. Dobře, kluci, běžte na bok. Děkuju. A druhý stare down, Kobra Kuťka versus Huhu. Jak tam zapad Snakes, čekujte chat. On zapad dolů normálně chat. Kobra Kuťka versus Huhu. Huhu, Kobra, pojďte na stare down. Hej kámo, ukáž ty vlhy. Ty vlhy, kopačka na břicho. Ukáž ty vlhy. Už toho kluci nechte, dneska by asi stačilo. Přátelé, já vám děkuju, že jste byli dneska součástí hodně divokého, možná toho nejdivočejšího. To jo, nejdivočejší, no. Jaký jsme zatím měli? Skupinových licencí. Licencí do baru, které si můžete koupit a... To jak by... Pítat tak Clash of the... Čekujte, můžete... čekujte ta noha toho Snakese tady za tím lesem, hele. A promítat... Málem kopnu Lesiho do hlavy, ty vole. Licenci do baru, který si můžete... A ten Simon stiče, ty vole, co to je, to je normálně NPC. Nových licencí. Čekujte Simons, ne? Licenci. Čekujte Simonce. A oni ostatní, čekujte to. Licenci do baru, který si můžete koupit a promítat...
On fakt málem kopnul Lesio do hlavy. Tohle bylo nejlepší, každopádně lidi, co jste na YouTube, pokud byste někdy chtěli, doražte na Kick. Máme tady skvělou komunitu, odkaz na Kick máte v popisu videa. Těším se ještě určitě na reakci na Clash Benda versus 3 opičáci, to bude taky hodně zajímavý, jsem na to hodně zvědavej. Nezapomeňte ještě všichni, že u mě na Instagramu probíhá soutěž o nadupanej počítač za 30 000 korun. To znamená, otevřete si Instagram, napište Martin Gabko, ten profil s tou fajfkou a je tam připnutý příspěvek, tak doražte, zúčastněte se soutěže a třeba budete vy, kdo vyhraje nadupanej komp za 30 000, let's go. A nezapomeňte, lidi, co jste na YouTube, že pokud koukáte na moje streamy na Kiku, tak na Kiku máme obchod a v tom obchodě máme ceny. To znamená, pokud koukáte na moje streamy na Kiku, můžete se zúčastnit soutěže o PlayStation 5, o monitor, o mikrofon a samozřejmě další a další věci, které jsou tady v shopu. Pouze na Kiku, OK?